cítili jsme se na hřišti poměrně dobře. Myslím si, že jsme odvedli velmi organizovaný výkon. A taktiku, kterou jsme si před zápasem řekli, tak za prvé ne, že jsme ji plnili, a za druhé vycházela. Stali jsme se do vedení, to bylo důležité, a Sparta podle mě nevěděla si rady. A já tam cítím trošku pachuť. Jo, tak byl to lepší výkon asi. Myslím si, že Sparta je dneska jiná, než byla předtím. Je to silný tým, ale říkám, dneska si může, jako kdyby Sparta nemůže se moc úplně plácat po ramenou. No určitě pokračovat dál. On mě zmátl, že couvá a je trošku mimo vápno, tak jsem říkal, že mu to tam jak kdyby hned dám, že bude prostě mít špatnou tu koordinaci, ale nakonec ta střela prostě stála za prd, takže víceméně měl to jednoduché a tu situaci jsem vyřešil prostě špatně. Strašně mě to mrzí, ale se dá dělat. Nebude se mi teďka dobře spát dneska. Naprosto férové, absolutně. Myslím si, že Ondra odehrál dobrý zápas a hlavně klobouk dolů prostě. My jsme si psali celý týden i před zápasem a takhle to má vypadat. Bylo to naprosto férové z obou stran a myslím si, že je to hráč, který Spartě pomůže a hraje velice dobře. Myslím si, že má velkou kvalitu a dneska to potvrdil, hrál dobrý zápas.